Dobrý den, když se podíváme na graf amerického trhu, na ceny za poslední 3 týdny, tak od doby, kdy Donald Trump prohlásil, že utratí $2 biliony a Fed řekl, že bude tisknout peníze jen co to půjde, tak se ceny na trhu posunuly o 25% nahoru. Znamená to tedy, že propad trhu skončil? Znamená to, že ti, kteří chtějí nakoupit ve slevě, přicházejí pozdě? V tomto videu se podíváme na to, co se děje právě teď a co můžeme očekávat v těch následujících týdnech, následujících měsících, tak abyste mohli činit kvalitnější investiční rozhodování. Už jen pohledem na ceny na americkém trhu za posledních 20 let vidíme, že další a hlubší propad je možný. Jsme nyní stále někde na úrovni roku 2018. Skoro jako by se nic nestalo. Pokud se podíváme nazpět, tak v roce 2008 došlo k prudkému rychlému propadu, zatímco propad v roce 2001 až 2003 byl postupnější a obsahoval několik růstů trhu v tomto mezidobí. Co je dobré si také uvědomit, že mnoho lidí očekává, že se trh propadne a pak půjde nahoru. Tak toto může být, ale nemusí. Lepší než něco předvídat je být připravený na vše. Trh totiž také může jít stranou po následujících 5 let nebo se postupně propadat. Tato situace je také odlišná od předchozích propadů v tom, že stranou stále leží hodně peněz, hodně hotovosti. Čekat na propad trhu se nemusí vyplatit. Už jen z toho důvodu, že nejsme schopni říci, jakým směrem se akcie kdy vydají, zvlášť v horizontu týdnů či měsíců. Co ve skutečnosti víme? Máme tu denně několikrát aktualizovaná data o nových případech a úmrtích z prakticky každé země světa. Ale do jaké míry tato čísla popisují to, co se ve skutečnosti děje? Čísla z Číny můžeme přímo vynechat. Těm dnes v západním světě věří jen málo kdo. Ovšem, pokud se podíváme na západní země do většího detailu, tak vědci se nemohou shodnout ani například na tom, zda byla virem nakažená již velká část populace, či zda jen uvedených zhruba 150 tisíc, jak nám říká číslo na tomto snímku z Itálie. Například profesor medicínské statistiky a epidemiologie v Miláně na začátku dubna zveřejnil studii, podle které by skutečné číslo nakažených v Itálii mohlo být 5, 10 nebo až 20 milionů, což je založené na tom, že by většina nakažených vykazovala velmi slabé či žádné příznaky. Itálie má celkem 60 milionů obyvatel. Pokud by to tak bylo, smrtící pandemie, jak ji dnes mnoho lidí vnímá, by již nebyla tak smrtící. A mělo by to další dopady na ekonomiku a náš život. Pokud se pustíte do hlubšího výzkumu, tak zjistíte, že toho víme překvapivě velmi málo. Nejde jenom o dostupnost testu, protože pokud nemám test, tak těžko zjistím, že je někdo nakažený koronavirem. Jde také o různou citlivost různých testů a toto znesnadňuje porovnávání čísel v různých regionech. Nebo zvážení faktu, že mnoho těch, kteří zemřeli na koronavirus, by na základě svého stavu předtím, než koronavirus kontaktovali, zemřeli v následujících týdnech, měsících, tak jako tak. Pokud se podíváme na studie, které očišťují tento efekt lidí, kteří byli v téměř terminálním stádiu, tak se počet úmrtí zmenší až 20krát. Nechci tvrdit, že koronavirus je nebo není smrtící. Tato situace je jistě pro mnoho lidí na světě velmi bolestivá. Chci jen říct, že je toho aktuálně velmi málo, co s jistotou víme. Podívejme se na ekonomické předpovědi bank. Toto je UniCredit. Aktuální předpověď z dubna 2020. Předpověď poklesu světového HDP v roce 2020 je 6%, minus 6%. To je největší pokles od druhé světové války. V roce 2009, pro srovnání, při finančním kolapsu a krachu Lehman Brothers byl pokles světového HDP jen o 2%. Největší pokles je očekávaný v USA, minus 10,8% a v Evropě, minus 13%. Vzpomínáte si, jak ekonomové vždy horlivě diskutují, zda bude HDP růst o 2 nebo 3 %? No tak tady máme pokles o 13 %. To si jen málo kdo dokáže představit. Co to znamená? Protože takto hluboký pokles HDP tady již desítky let nebyl. Na tomto snímku je ještě inflace. Predikce nízké inflace, vládní rozpočty budou v hlubokém deficitu a bude růst vládní dluh. V západním světě zhruba o 20%, také obrovské číslo. Ne deficit, ale celkový dluh.
Pojďme se inspirovat dále. Zde je vývoj HDP po kvartálech. Predikce pro USA na druhý kvartál tohoto roku. Pokles o 65%. Není to pokles o 5 nebo 10%, který by již takto byl historický, ale o celých 65%. Nikdo opět neví, jaké toto bude mít následky a jak to bude vypadat. V dalších kvartálech by měl následovat růst. O 65% a 70%. To jen tím, že jsou tato procenta počítána z nižší báze, protože předtím došlo k velkému poklesu. Během roku 2021 by se vše možná mohlo stabilizovat. Nezapomínejme, že v podstatě ještě žádná veřejně obchodovaná společnost nevykázala své výsledky za první kvartál 2020. Co teprve mluvit o druhém kvartálu? Kam se pak bude akciový trh pohybovat, až velké firmy vykáží 50% pokles tržeb a tedy vysokou ztrátu místo zisku? Tady máme srovnání obou krizí pro Evropu, které dokládá, že tato recese je daleko hlubší než ta po bankrotu Lehman Brothers. Také PMI, Purchasing Manager Index, což je anketa mezi senior manažery podniků ohledně objednávek, zásob, produkce a zaměstnanosti. Tento index klesl na dříve neviděnou hladinu. Počet lidí, kteří v USA žádají o podporu v nezaměstnanosti, se za poslední 3 týdny zdvacetinásobil. Každý týden nyní žádá o podporu 20x více lidí než kdy předtím. Zde jsou data od roku 1970, což také indikuje, že jsme v unikátní situaci. Podívejme se ještě na ropu. Vlevo nahoře je nákladová křivka, jeden z důležitých parametrů pro investování, jak jsme diskutovali ve videu o ropě. Při ceně Brent ropy pod $30 za barel pokrývá provozní náklady jen Saúdská Arábie. Mluvím o provozních nákladech, ne celkových nákladech. Rusko ztrácí mírně a například žádný producent v Severní Americe není schopen při této ceně generovat pozitivní cash flow. Graf vpravo nahoře je také zajímavý. Saúdská Arábie potřebuje cenu ropy vyšší než $80, aby měla nulový schodek státního rozpočtu. Při aktuálních cenách je v deficitu přibližně 15% HDP, tedy také není úplně motivovaná nechávat ceny ropy takto nízko. Před pár dny se Rusko se Saúdskou Arábií a dalšími členy OPEC dohodli na snížení produkce o 10 milionů barelů denně, tedy snížení jejich produkce o v průměru o 22%. Aby se ovšem významně zvýšila cena ropy, ostatní země budou muset škrtat také, ať už dobrovolně nebo nuceně. Co víme již nyní? Tisknou se peníze a budou se tisknout peníze. Toto bolí nejméně, aspoň v krátkém období. A zároveň tisk peněz pravděpodobně velmi nepomůže, protože i kdyby chtěl utrácet, tak je v této době všechno zavřené. A co v dlouhém období? Je možné, že západní svět skončí jako Japonsko. Obrovské dluhy, centrální banka každý den nakupuje dluhopisy, akcie a vše, co se jí dostane pod ruku, aby udržela nízké úrokové míry. A tak příliš mnoho firem nemusí krachovat, protože vždy dostanou levný úvěr, což zvyšuje konkurenci a způsobuje, že ceny příliš nerostou, tedy dochází i k nízké inflaci. Ale další možností je, že se ceny vyhnou kontrole. S hyperinflací je to totiž často tak, že všechno vypadá v pořádku a pak se najednou vše prolomí a ceny začnou raketově růst, protože subjekty na trhu ztratí důvěru. Co to pro nás jako pro investory znamená? Že ceny akcí mohou klesat více, než klesaly v březnu. A je toho hodně, co nevíme. A také růst cen akcí za poslední 2-3 týdny, pokles úrokových sazeb na nulu a s tím související velký tisk peněz spolu souvisí. Nemusíme čekat, až přijde vysoká inflace. Tato vysoká inflace, vysoký růst cenové hladiny, tu je, pokud se podíváme na finanční trhy, pokud se podíváme například u diskutovaných cen akcí. Ty rostly právě proto, že rostl objem peněz v ekonomice. A s tím, jak jsou úrokové míry na nule, tak subjekty na trhu hledají kde jakou návratnost a mnozí se bojí, aby jim neujel vlak. Pro příklad toho, co se může stát, ani nemusíme chodit do historie. Může to vypadat také takto. Vidíme růst na trhu a také velkou volatilitu. Ale je to jen zdánlivý růst, protože toto je akciový trh v Argentině, kde byla roční inflace 50%. Ceny akcí tedy mohou růst, ale málo kdo z toho může být nadšený, protože reálné ceny mohou klesat. Jakou máme příležitost jako investoři? Protože investování je jednak dobře o ochraně našeho majetku a také o využití příležitostí, které se nám nabízejí.
Nemusí být špatným nápadem mít dostatek hotovosti k investování, protože rok 2020 bude pravděpodobně ještě velmi nabitý příležitostmi. A pro mě to není až tak o trhu, ale o jednotlivých podnicích, o jednotlivých příležitostech. Například minulý týden jsem přikoupil jeden podnik, jeden dobrý podnik, který byl za vynikající cenu, a tak to plánuji i nadále využívat těch příležitostí, kterými trh bude poskytovat. Ať už celkový trh bude růst, nebo bude klesat, nebo bude stagnovat. A to, co dělám, můžete vidět detailně v portálu, který spravuji. Odkaz na portál je v popisu videa níže. A jedna rada na závěr. Nepronásledujte akcie. Například pokud jste chtěli koupit nějaký podnik a cena tohoto podniku mezi tím vzrostla, dejme tomu, o 20%, a tedy vaše očekávaná návratnost klesla pod vaší úroveň, tu hladinu vaší požadované návratnosti, tak nepronásledujte tuto akci. Počkejte si, možná tato akcie zase klesne nebo přijde další příležitost, protože u investování je to tak, že další vlak často jede velmi brzy. A podle mé zkušenosti častěji, než jsem mohl sám doufat. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, tím velmi podpoříte tento kanál, zvýšíte tak tím šanci, že toto video uvidí ostatní. Dejte odebírat a já se na vás těším v příštím videu.